Že ahoj da lidi, dneska se tady máme pokračování ze hry Minecraft, myslím, že to, no, určitě je to druhý díl. Jinak za kamerou jsem stejně načrt takový jeden z úkolů, což je vlastně taková farma, no, obilí. Opravdu, pak jsem stejně ještě načrt nul, to je ve mně. Jo, jinak jsem opravdu takhle barák, budeme stavit stejně z toho materiálu nakonec, jestli se nějak zamlouvá, uvidíme, jak na to budete mít ohlasy. Jinak tady pak bude skladiště, co jsem zjistil, tak že mám tady pak jeskyni, což je trošku nepříjemnost, ale snad se s ním nějak vypořádáme. A vlastně dneska bych to tak nějak zahrnul, že tady musíme prostě dodělat tu farmu. Pravdu, tady jsem si napsal úkoly, jedna je farma, sklad a těžba surovin. No. Nebudu to nějak zdržovat a jdem asi tak nějak jednoducho, nebude to nějaká automatická zatím, jelikož nemám redstone, tak to zatím postavíme nějak jednoduše. Opravdu jinak jsem těžil hlavně dřevo za kamerou, to se na to mluvíte, ne? A já jsem to udělal blbě? Ne, neudělal. Ok. No, třeba zase semínka, nevím, jestli jich máme dost. No, máme 9 semínek, což zrovna výhra teda není. Tak se tady pečíme znovu trošku vody. A jdeme asi, nevím, jaký pro nějaký semínka, no, tak tady. Jo, jak jsem tady udělal takový dveře, no. Aby bylo jednodušší otevírání. No, zatím žádný moc otázky jsem neviděl v komentářích, tak opravdu nemám na co, nemám tak nějak hodně. Nevím, co by vás teď malo, tak prostě budu se něčem mlet, jako vždycky. Jako v posledních pár dílech. Jako poslední, prostě jako ve všem skoro, v poslední době. Jak tady bylo jeskyně, pod tím to jsem zaházel celou. No celou, ona je opravdu velká, ona je napadná tam na to, jak jsem vám ukazoval, tak nějak v rámci svých možností jsem ji zaházel. Tady zemřel ovce, já jsem ji nezabil lidi. Jsou věci, jest nějaký pes, a další. Aha, on je tady smečka vlků. Jinak naše semínka už by mohly být dostačující. Tady vezmeme motičku a jdeme zasadit. A ty. Můj tady jak uděláme automatickou farmu pravděpodobně, ale opravdu těch tady nemám, tak tohle zatím bude stačit snad. Jinak opravdu chtěl bych vám popřát hezký svátky, protože za pár dnů Velikonoce už jsou za dveřma. Doufám, že máte s kým oslavit. Já jo. A opravdu pište mi opravdu do komentářů, jaký projekty bych tady mohl stavět, protože mě opravdu nějak v rámci možností
tím můžu postavit skoro všechny, že jo? Jako nebude nějaký velký problém tady stavět. Stavím asi ještě jedno potru. Ale nesačám sklo, no písku naštěstí máme hodně, když jsme tamhle vytěžili pláž naší malou, to pak taky musíme zaházet lidi. To mi ještě připojíte v komentářích. No, no. Tohle to vezmeme. Dáme si tady písek vypal. O, 38 by mohlo stačit. Snad jo, snad to bude stačit. A tady využiju takhle tady tu horu, jak tady máme. Aby jsem se tam nestal. Nevypadá to zatím dost tak špatně, co myslíte lidi? Opravdu. Zatím se nám vypálí to, aha, my nemáme ale písek. Jo, máme teda hlínu ovšem, že ne písek. No, když písek. A jo, mohli bychom zaházet, aby to aspoň trochu vypadalo k světu. Trošku se s tím pohrajeme. Využijeme asi nejvíc tu hlínu, protože se nám tady sekávají zvířata. Nic, tak tebe holka vykostíme, asi už se nedá nic dělat. S vlkem se hrávat radši nebudu, protože jako jsem viděl, kolik, jakou tady smečku mají, tak nemyslím si, že by to byl dobrý nápad. Hlína to je materiál, který opravdu potřebovat asi nebudem. Tak nějak na nic. A když jo, tak, to, tak je všude, že jo. Teď můžu kopnout tamhle a mám hlíny. Jinak mě napadlo, jak jsem si vyrábil prut, tak co bychom dali další dílo, jenom rybaření v klidný. Nějaký speciál. Taky speciální rybaření, jenom tak na klídek. To mi určitě napište, jestli by se vám to líbilo. No tady jako nějakou tu dírku nechat můžeme asi. Nějak chrám si možnosti vědět nebude. Už, tak. Tak se mi líbíš. Jinak to, já mám tady to střihnuté, ty lidi. Tak já jsem zpátky, tady jsem tak nějak zaházal v rámci možností tu díru. A dostal si vyspat, protože mi to trvalo opravdu celý den, Minecraftovej. Mohl silně nevyplatit. Pravdu. No. Už se mohlo vypálit zpět to sklo. Jo, bordelně. Tak, tady vyšpláme nahoru, zkusíme to dostavit konečně. Ty myslí krávičku. Mně to sklo bude stačit, jinak jsem musel znovu vypalovat. Tak. No. Podle oka bych řekl, že mi to stačit nebude. No. Už jsem tady nezničil něco jiný.
jsem Tjuňťa. Ach jo. Ale už mám možná jedno se nevyrostlo. Ne, ještě takhle to pokazit, no tak. Počkej, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, počkej, sedm, osm, devět, deset, přesně deset písků potřebujeme. Tak. To nebude jak dlouho trvat. Ježíš, já furt opět, že tady mám ten slep. Nevím, jak se tady to skladiště. Opravdu, že jsme udělali nějaký schody dolů a začali stavět v té jeskyni, nebo... Tady to by bylo jako naše hlavní sídlo a takhle, že tady dole by bylo to vedlejší. Ale můžeme, proč vlastně ne, že jo, na druhou stranu. Tak... Tam podlahu. Rozměry nevyšly. Opravdu teď nevím, jestli bych tady měl vystřihnout, nebo jestli vám to mám, jestli vás bude bavit to, jak tady ničím zdi a to. Opravdu tenhle psi nemůžu udělat, teď, jak to dělá Pedro. Na to tady nemám zrovna prostředky teď. Tam to urychlil. Ale... Tady budou schody už. Ou. Já jsem to zombíka viděl i tím. Půjdeme ho za chvilku spacifikovat, k se sluší a patří. Půjdeme vysvětlit zásady slušného chování. Projdeme, jaký jako ten náčrt máme. Au, my jestli já vám tady ještě vystřihnu, protože jak vidím, tak jsem úplně marný. Tak lidi, takhle to tím vypadá, opravdu. Já jsem, vyboh mi tady creeper s chvilkou, jak jsem to musel ještě znovu předělávat. Tak takhle, zatím jsem to takhle rozstřídil. Opravdu tady tomu, to beskyní to budeme muset ještě nějak vyřešit. No. A jelikož už se mi vypálilo sklo, tak my jsme mohli zkusit dostavit na naši farmu. Počítář, ty, přesně. Tak. No, já si myslím, že asi dobrý. Už na tom mě něco vyrostlo, tak koukám. Něco málo. To jo, tady jsem si udělal takovou základní farmičku, jen tak. Aby to vypadalo. Jen tak, aby jsem vážně něco měl k tomu jídlu. To pak to sklidím asi až v dalším díle. Tak, pak udělám nějaký můstek třeba nahoře, že bychom se na něm vítali. Jinak. To je pro toto video všechno a ahoj!